Právě v těchto dnech začíná sezona rallycrossovému závodníkovi Romanu Častorolovi z Katovic. Minulý týden jsme byli u jeho první testovací jízdy s vylepšeným vozem. Držitel titulu vicemistra Evropy 2011 a mistra Evropy 2006 jízdu vyhodnotil pozitivně a rád by obhájil minimálně titul z loňska. Nejúspěšnější sportovec Strakonicka za rok 2011, katovický šampion v rallycrossu Roman Častoral, na sklonku minulého týdne odjížděl na první závod mistrovství Evropy do Anglie. Těsně před zahájením sezony doladil auto a pozval nás na svou první testovací jízdu s vylepšeným vozem. Ta ukázala, že auto je ve výborné formě. Tak oproti loňsku by to auto mělo být o trošičku lepší, protože to auto nebylo už ve špatné formě loni, ale letos by mělo být ještě lepší. Dá se říct, že máme mnohem lepší motor. A včera nebo skoro ještě dneska jsme montovali nový přední tlumiče, který fungují systémově trošičku úplně jinak. Zdá se, že to auto je strašně klidný a přitom jede strašně rychle. Sezonu pak Častoral odstartoval v Anglii, kde se o Velikonocích jel první závod mistrovství Evropy. Z loňska obhajuje titul vicemistra Evropy, ale prozradil, že bude pomýšlet i na vyšší stupínek, tedy na titul mistra Evropy. Tím se pyšní z roku 2006. Zda na to má ukáže právě pondělní jízda tohoto týdne v Anglii a také to, jak je připravená konkurence. Tu tvoří nejen závodníci, ale i jejich finanční možnosti. Samozřejmě v našem případě jsou to i ty peníze, kterých nemáme, kolik bychom potřebovali, ale není to úplně nejhorší. A v neposlední řadě to bude konkurence, která určitě taky přes zimu přezbrojila, takže se uvidí po prvních měřených tréninkách, jestli budeme hodně rychlí.